Dobrý den, vážené dámy a pánové, a hlavně mi děti, protože tohle je náš festival. A proto jménem nás všech bych chtěla upozornit rodiče a prarodiče, aby dodržovali hygienická pravidla. Nezhlukovali se a dodržovali rozestupy. Umývali a dezinfikovali si ruce a nešťourali se v nose. A ve vnitřních prostorách si nos a ústa zakrýte rouškou. Tak, Aničko, my tady nebudeme nikoho vychovávat, protože nejsme rodiče tady těchto našich diváků. A protože všichni, co tady sedí, jsou nebo byli děti, a děti bez rodičů přece nezlobí. Zvlášť ty děti, které už nám trošku zestárly. A my si budeme hrát, a přece kdo si hraje, ten nezlobí. Doteď nám hráli loutkaři z Čech a ze Slovenska. A teď si spolu s námi zahrají folklorní soubory. A nebude to jen tak ledajaké hraní, protože naším společným tématem je divadlo. Folklor jako divadlo. Tak se všichni pohodlně usaďte, protože my právě začínáme. A budeme si spolu hrát, budeme si také povídat, že ten folklor lidový není vůbec jenom o kroji. Když si totiž děti hrají, to se teprve věci dějí. Dřív než byla divadla, byla totiž říkadla. Každá druhá bába hned dokázala vyprávět příběh, že mu rovno není divadelní představení. V říši dětské fantazie okolí se proměňuje. Na krále a královny, draci, bydlí za humny. Hnedka z kraje, pro začátek, zavoláme kupu děcek. Co přijela z Opavy, ti nám tady představí. Jak to chodí v mlínici, jen tam nejsou vodníci. Netřeba však pro začátek dělat si v tom hnedka zmatek. Teď se s nimi seznámíme, potom třeba uvidíme. Možná přijde Kašpárek, ten váš známý z pohádek. Když on pěkně
Ja, ein, zwei, drei, jetzt wird's gut, ein, zwei, drei, jetzt wird's gut.
přinesli nějaké hračky. Já jich tu mám plný koš. Každý z nás jistě měl a mnozí ještě mají tu svoji oblíbenou hračku. Nebo si na ní aspoň vzpomen. Kluci ti budou mít určitě vojáky, husary a koně. My holky zase panenky nebo zvířátka. Ale maňásky a loutky, ty já mám nejradši a vy určitě taky. U babičky máme loutkové divadlo po mamince. Hrála si s ním, když byla malá, a teď si s ním zase hraju já. Ze všech loutek mám nejradši Kašpárka, ten je samá legrace a jak umí vyprávět a co všechno zažil. Někdy bych si přála, aby byl živý a byl tu se mnou. Moc, opravdu moc bych si to přála, aspoň na chviličku. Můj Kašpárek umí totiž velké věci. Jednou za rok se Kašpárek objeví. To když je fašanková, tedy abyste rozuměli, masopustní obchůzka. To je vždycky murmraj a těch různých masek, jako na divadle. To mám strašně ráda. A na konci je táta stejně starý jako já a někdy i mý. Jako letos.